inscenace měla svoji původní premiéru v roce 1996 v Amsterdamu. Vznikla původně jako koprodukční, takže se objevila v operních domech v Lyonu, ve Frankfurtu nad Mohanem, ale její úspěch ji přinesl také do Říma, Neapole, Madridu nebo Barcelony. A nám se podařilo získat licenci od autorů a přenést ji na jeviště Pražského národního divadla. Je to vrcholně romantická opera, já miluju lásku a mám problémy s tím Nelesem, to tam nechte, že já se u toho vždycky rozbrečím. Charlotu jsem ještě nikdy nespívala, je to úplně moje poprvé, je to vlastně debut a je to zároveň i debut v Národním divadle. Častokrát jsem rozmýšlela nad tím, jakou lásku musel skutečně cítit a mít v srdci Werther, když dokázal vlastně obětovat kvůli milované ženě svůj život. Celý ten příběh si myslím, že je hodně, i v dnešní době hodně aktuální z hlediska to téma láska, žárlivost. Já hodnotím roli Alberta, co se týče hlavně jeho charakteru, asi nejpozitivněji. Chce racionálně, chytře, bez konfliktu, v podstatě vyřešit co nejlépe. A v konečné scéně, kdy se setkává s Charlotou, bohužel už rupou nervy a já ho naprosto chápu. Musím se přiznat, že na javisku to prožívám naplno.